Dnes pro vás mám jednu velkou otázku. Je to nejenom pro zájemce o střední školu, ale také pro jejich rodiče. A ta otázka je, k čemu vlastně jsou střední školy? K čemu nám slouží? A ta odpověď může zdát relativně jednoduchá, protože střední školy vznikly proto, aby vychovávali lidi na to, aby se uplatnili ve společnosti, aby byli dobrými pracovníky v různých odvětvích, to znamená odpovídali na potřeby společnosti. Ale my teďka víme, že i člověk jako jednotlivec má své potřeby jako jednotlivec. A my v Montessori máme tyto potřeby, toho jednotlivce vždycky na prvním místě. To znamená, my se snažíme o to uspokojit potřeby jednotlivce a pak samozřejmě potřeby i společnosti. Když se tedy podíváme na potřeby jednotlivce, jaké má takový člověk mezi 15 až 18 lety zhruba, jaké má potřeby? On má takový životní program, má nastavený, že se připravuje na vstup do světa dospělých. On chce být právoplatným účastníkem, právoplatným členem toho světa dospělých a na to se v tuto dobu připravuje. A připravuje se to na mnoha úrovních, hlavně ta společenská. Je potřeba, aby byl mezi dospělými, kteří ho budou přijímat, kteří ho budou respektovat a kteří mu budou dávat příležitosti. Ta další oblast je ekonomická. Dospělí vydělávají peníze, mají tu schopnost, mají tu potřebu vydělávat peníze a i člověk v tento věk si to musí osvědčit sám pro sebe, že to dokáže. Můžete nabídnout, že spousta studentů chodí po škole na různé brigády, někdo chodí roznášet nějaké propagační materiály, někdo třeba pomáhá na stavbě, každý to dělá jinak, ale proč by toto nemohl dělat i na škole? My třeba nabízíme různé možnosti od toho, že povede hotel, nebo třeba, že vyvine nějaký software nebo nějakou aplikaci, až po to, že třeba vyrobí jablečný moš, který pak bude prodávat. Takže to jsou všechny věci, které vedou k tomu, že ten člověk si osvědčí, dokáže sám sobě, že je schopen vydělávat peníze tím způsobem, jakým to dělají dospělí. A říká se tomu odborně valorizace. A ta další oblast je taková, že tito mladí lidé už se chcou podílet na řízení společnosti. A to na všech úrovních, od té místní, přes tu národní, až po tu celostátní. Protože tito lidé, oni ví, a my to taky víme, že oni za 10, za 20 let budou řídit tuto společnost. Oni budou součástí té společnosti. A proto už teďka se musí naučit, jak v ní fungovat, jak být nejenom dobrými občany, ale taky dobrými lídry. Takže to všechno se můžou naučit už na střední škole. A jaké jsou tedy potřeby té společnosti? Vidíte, že tady je velký otazník. To je proto, že my nevíme. My nevíme, jak ta společnost bude vypadat za 5, za 10 let, až tito studenti budou mít maturitu, až udělají vysokou školu. Evropská komise nám říká, že 30% stávajících profesí zanikne do 5 až 10 let, ale na druhou stranu 40% nových profesí vznikne. Teďka s nástupem umělé inteligence to může být ještě větší míra, spoustu profesí už teď víme, že nahradí ta umělá inteligence. A my už teďka se vlastně ale můžeme zeptat vlastně, na co ty firmy, které před 10-15 lety vůbec neexistovaly, ale které jsou teďka velké firmy, třeba tady v Brně a okolí, jaké chcou lidi. To jsou firmy, které před 15 lety vznikly třeba v garáži a teďka dokázali vycítit tu potřebu, kterou ta společnost má a proto jsou tak úspěšné. A ty lidi, ty firmy chcou takové lidi, kteří budou schopni
nabídnout takový balíček, kterému se říká měkké dovednosti, soft skills. Takže když půjdete k personalistovi do takových firm, tak je vůbec neohromíte tím, že jste měli jedničku z češtiny, nebo že máte maturitu na Algarce nebo na Jarošce. Dokonce je ani nebude zajímat, jestli máte červený diplom z vysoké školy. Ale co je určitě bude zajímat, teďka mluvím o těch velkých progresivních firmách, které určí ten trend, je to například, jestli jste procestovali na kole jihovýchodní Asii, nebo třeba jestli jste založili YouTube kanál, kde máte 10 000 followerů, nebo jestli jste třeba s partou nadšenců šli na půl roku kopat studny do Afriky. A budete zajímat proto, protože je velký předpoklad, že máte tady ty měkké dovednosti. A ty měkké dovednosti, ty se my učíme na naší střední škole, na našem liceu. Ta hlavní je to schopnost učit se novým věcem. A ta schopnost musí být rychlá. V dnešní době nemáme čas čekat, až se někdo rozhoupe, až se pomalu naučí. Musíme se rychle učit novým věcem. A musíme také být schopni opouštět staré věci a staré řešení. K tomu patří teamwork, spolupráce. Ať budeme pracovat kdekoliv, ať už jako zaměstnanci, nebo budeme pracovat sami na sobě. Vždycky kolem sebe budeme mít lidi. Buď v tom fyzickém prostoru, nebo v tom kyberprostoru. A my musíme vědět, jak v tom týmu pracovat. K tomu nám hodně pomůže komunikace, jak být empatický, jak říct lidem i někdy velmi složité věci, ale přitom laskavým jazykem. Když spolupracuje více lidí, vždycky dříve nebo později dojde k problému. Jak umíme řešit takové problémy, aby jsme se posunuli, aby jsme se na tom nezasekali. Jaké máme kritické myšlení? Že nepřijímáme věci tak, jak byly před rokem, tak, jak byly před 10 lety, tak, jak je znali naše rodiče, tak, jak to dělali naši předci, nebo i to, jak to dělají všichni kolem. Jo, ale dokážeme se na to dát jiným pohledem. Jak jsme tvořiví, jak dokážeme jednu myšlenku, která zdánlivě nesouvisí s druhou myšlenkou, spojit dohromady a vytvořit nový produkt, novou věc. Jaký máme time management, jak jsme schopni si zorganizovat náš čas. Na jedné straně, aby jsme se nezasekali v té práci, aby jsme nepracovali pořád, aby jsme nevyhořeli. Na druhé straně, aby jsme neprokrastinovali, aby jsme dokázali pracovat jak s úsilím, ale tak si taky odpočinout, tak se také bavit a mít legraci. A jak jsme teda adaptabilní, protože to prostředí kolem nás se stále mění. A my tyto potřeby jednotlivců, tak společnosti právě adresujeme v našem liceu. To je taky důvod, proč jsme vstoupili na tento trh středních škol, protože si myslíme, že střední školy většina z nich toto nenabízí a my se snažíme takto to adresovat, tady tu poptávku. Takže pokud vás toto zaujalo, čekáme na vás, máme výborný tým dospělých, máme připravené prostředí, nyní je řada na vás, na budoucích studentech. Pokud máte zájem o bližší informace, zde jsme na Facebooku Montessori Lyceum Brno, zde jsme na webu montessori.best a nově jsme i na YouTube kanálu Montessori střední škola. Já jsem Pavlos Gurtidis, jeden ze zakladatelů tohoto licea a těším se na vás.